Čaute lidi, tady Mavik, já vás vítám u tohoto videa a toto video bude Brawl Stars a bude to s Matějem, Matěj už zase. A dneska jsem se jecnul, když tady s mým... Nany. Nebo já, ne ty. Do prdele. Já jsem dolů, vole. Dynamika pryč, vole. Já jdu, ne. Ty vole, tak jsem mrtvej. Já ne. Do... No takže náš začátek byl, do pr... náš začátek úplně, byl moc rychlej, Matejku, si dali něco, nebo já. Takže Matěj pije pivko. Takže challenge, že jsem si otevřel nealkoholický pivo. Mám ho úplně plný. A na exádě musím vypít, takže... Kamo, yes! Yes, mám druhou box, tak si ho otevřeme. Ty brawl boxy jsou suchý, tam vím, že nic nedostanu. Já jsem to dostala, no. Vicky dostala taru. Tak kámo, jeans. Jeans, cheers. Já teda jdu vypít celou ty. Nejde to? Mozek úplně, kámo, mozek úplně. To jsem měl já včera, já jsem tady včera u Matěje měl večeři. Pekli bursty, tak mě bolela hlava z toho, protože já jsem seděl rovnou, že jo, u ohně a čudilo mi to do obličeje. Já taky jsem si myslím, že ve svý hlavě tak už to nemám. Jo, ještě jsem si tam třeba půl bo... Já jsem si vrátil nejhorší, který jsem si mohl dobrý. Jo? Já nevím, že Dynamite, to je stejně jako Dynamite, moje. Já docela jo, já na něm... Mám docela nahráno. Matěj a jeho žáty. Užel lidi, já nesmím být, protože já nevím, co je vole za den. Nevím? Je středa, tak mi řekne věřit, že jo? Je středa. Běž dovnitř do toho. Do čeho? Mě jsou určitě tady, tím lidima. Oni utekli? A mě ne, oni utekli, on se mě bůle leknul. Jsi se lekl mě, vole, když se na něm udělil ve flašky, vole. A tady je kámo, tady je opatrný. A má Jacky s sebou. No tak ty vole Jacky a Bull, ty vole, to je vyhraný, vole. O! Vole! Tam vole jsem ještě vysnajknul, ale to je jednou. Jednou jenom tam. Jej, tak. Ty vole, proč to se se nemohlo stát jako první? Já ani jednou jsem neumřel, vole. Ani jednou, vole. Ani jedno. Budeme mít pořád showdown? Jsem nedal rady, protože služí zvednou, vole. Zasloužený, vole. Zasloužený gemy. Vzít si jinou brawlera, ne? Všichni, vlastně, já tady mám čudu dvě čestky, vole. A nezal jsem si je. Takhle tam je hovno, vole. Big Box, vole. Ne, Brawlbox. V Brawlboxu je hovno. No tak v Big Boxu taky, vole. Já jsem v Big Boxu dostal několik postav, teda. No tak na začátku možná, vole. No tak. Možná si taky, vole. Jak dostaneš... Gina jsem kam dostal. Jak dostaneš Jessie, vole, tak už nic nedostáváš pomalu. Jsi jenom nahoru. Jo? Ty vole, ty Tyka nesnášíš, vole. Tyka nesnášíš. Nebo, no tam ještě byl s Tykem. Nevím, vole. Ale prostě vysnáším, vole. Puster, vole! O jo, já bych si udělal, já si vidím taktiku, která funguje u něj, vole. A? Ne, vole! Matouši! Do prdele. Kurňa. A, dobrý, ještě ti se nechcípnu. Oni se nám líbí mužky. Na Barbieho. Tak ty vole, zase on vole. Zase Mortis, kámo.
Napište do komentářů, jaký brawler je. Ne, ne, nejsem. Jsi štrucí, vole. Nejsem. Nejsem, kámo. Jaký se může být furt těch 5 týmů, vole? Kámo, oni se ještě Ty vole, co děláš u mě, vole? Ty tebe, co děláš u mě? Ty vole, co děláš u mě? Běž do prdele, vole, jestli jsi umřel. Tak, jsme zpátky a rozhodli jsme, že si zahrajeme Brawl Ball. A já si vezmu asi jinýho brawlera. Já se vezmu Shelly. Ta je pro mě teda na Brawl Ball. Top, stejně jako... Ale můžu vám říct, že je úplně největší kravina, když to píšou. Jít si na Brawl Ball. Toho raky to nejde, kamo. Broka, kámo. Broka, je fakt píčené, kámo. Já nevím, kdo to napsal, tak bych to psal, kámo, to je Broka si vzít na Brawl Ball, jo? Halo, vidíš, kámo, ne? A co 8-bit podle tebe na Brawl Ball? Jo, myslíš, když je pomalej, ale... Jako on je pomalej, kámo, ale... Ne, dobrý. Dobrý, všechno, Dobrý. Jo, dobrý, přežívám a mám míč, tak... Odhodil. Odhodil pryč? OK, tak to. Já nechci, vole! Ty vole, tady je tureta, vole! Zastav teď! Kurva. Tam musíte zastavit její turety, vole. OK. Kamu Gale hlídej brá. Let's go get him. To je vidět. To je vidět, kámo, že se řídí nejnormálně. Jak je to nepodle mě? Dobrý na Brawl Ball, jestli máš Rika teda. Já nevím, myslím, že na tohle se je nejlepší mít na blízko. Na blízko, to znamená třeba... Jo, Rika, ne? Já nevím. Elprima... Já si vezmu Elprima. Já si vezmu Elprima, kámo. Ještě, já si nic nemůžu vypsat, asi nedělám. Já jsem si vzal Shelly, to si viděl. Tak Shelly je na blízko, že jo, je na blízko má brokádu. Máme Leona, kámo. A úplně největší debilní věc, co může udělat. Na Brawl Ball, jo? Ty vole, já ho párkrát měl. Zase jsem. A? Hej. Dobrý. Pojďme na lidi. Ne, vole! Co udělám? For fame and for glory! Já stejný brou nevím, jo? Ne, Kámo, kámo. Řekni nejlepšího brawlera na Brawl Ball. Podle tebe.
z mých brawlerů. Tady máš tři jediný normálníky, které by jsou dobrý. A to je El Primo a... Bůh, možná bychom si vzal ještě toho... Bůh, ale to je taky docela blbost. No, Žina, vole. To je taky celý. Jo, tak se zní Žina. Tak si beru Žina. No, ale já když jsem jednou točil video z Brawl Stars, tak jsem měl Gina a zemřel jsem hned to. Hned. No, to už konečně na to vidím, Edgara. Nevím. Já jsem s Edgarem vyhrával na svým minulým účtu. Já jsem musím otevřít box. Jste z toho něco ani metku, či jste z toho nedostal. Mega box na 10, kámo. Ty jsi teprve na 10? Jo, vole, to nehraje vůbec. Aha. Te... No, koukám se spíš na ty taktiky a potom neskouším. To je vidět těma pohárkama, protože... Hele, nic neříkej, jako jo? Já kdyby se mě řekl moje pohárky, tak to taky nebude pořád. No, ať tady je lepší, jo. Já budu bráně. Budu mají taky Gina. Jo? Dobrý, tady Gina budu vidět. Dobrý. Ty jsi nevyužíváš Gina. Jako občas. A nevím, že mi to všechno nevím? Jo, myslíš, dobře. Já nevím, na co myslíte, ty vole. Tak vole. Tak ty guskovávání se, vole. Já nevím, jak to je. Já jdu pryč, aby jsem tě neto. Aby jsi mě neprozradil. Jo, oni se tím nevím. Já už je tu, tak to patrně. Do prdele! Do prdele! Já jsem jen ubral, kam by se ustřeš najedovaný. Bajdově 12 minut už. Ale když si hrajeme tady v tom, tak musím mačit. Když ne, tak... Tyba, vy jste mi sem hodili míš ještě kusy. Tak vy jste zlatý. Vy jste zlatý. Mega, mohli se podpustit, no. Jeeej, já zabil... Matoš, jde mě, vole! Jo, jde mě! Do prdele. Zabilo! Mám ho. A víš druhou stranu, kde on? Ne, drž se u něj, on ti bude hlídat. Drž se, mám, do prdele, pozdě. Ale jo, ne, pojď. Já si ho odhodil pryč, ty vole. Dobrý, já to mám. No, hej, hej. Edgar je docela dobrý, já si to beru. Já tě hlídám teda, teďka už. Já si to tam jeděl, kámo. Do piči. Já si to byl tiše předtím. Piči? Ne, vydali jsme. Ach jo. Lidi milimetry. Co chybalo? Milimetry, ale bylo jich chvěla. Koukám, že z toho už nemáš. A. Ne, já jsem mrtvý. Ne, nejsem, naštěstí, že... To je riskantní. Ne. Hej, zmrt. Mě to nečko neklo. Hello, darkness, my old friend. Ne, on je mi čmou. Ne. Do prčic. Ne. Prohrali jsme. Tak, už končíme. Potřebujeme se, co se potřebujeme, Matěj? Odreagovat. Tak. Já mám teďka plnou hlavu piva, takže... No, tak, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, pište komentáře a těšíme se na vás v dalším videu. Čau.